Milí posluchači, je středa 15.2.2023 a my si zase v tomto pořadu povíme nějaké ty novinky, jak ze světa, tak z domácí scény. No a samozřejmě z Itálie. Začneme tématem, které se stává velice důležité a je o něm třeba mluvit a informovat. A to je opět hmyz na talíři. Máme zde další pokračování na toto téma. Již jsme mluvili na toto téma na základě reportáže italské Visione TV, kde se vyjádřil na toto téma novinář ekonomického zaměření Carlo Cambi. Na základě místních italských deníků jsme se také podívali na rozhovor s jedním podnikatelem s pekárenským zbožím, obsahující mouku z cvrčků, kde nám nakonec prozradil, že většinou má odběr v severských zemích. V Itálii má nějaký odběr spíše ze zvědavosti mezi klienty v rozmezí věkové hranice 20 až 30 let. Nyní budeme pokračovat v reportáži z Visione TV, kde se dozvídáme, že samostatnou kapitolu si zaslouží strategie Farm to Fork, tedy z farmy na vidličku. Zde stačí připomenout, že tato strategie Farm to Fork je napojená na takzvanou očkovací politiku Evropské unie, která je jádrem Evropské zelené dohody, tedy Green Dealu, a jejímž cílem je zajistit odolnost našich potravinových systémů vůči pandemiím, jako je například COVID. Na stránkách Evropské komise najdete celou sekci věnovanou tomuto tématu. Pokud jde o možnost, že švábí mléko bude brzy nabízeno na pultech konzumní společnosti, stačí zapátrat na internetu, abyste uvěřili. Pokud se jedná o nejnovější zprávy v Itálii a v Evropě, které rozšiřují náš pohled globálně, zjišťujeme, že propagandistická mašinérie již funguje několik let. V roce 2014 vyšel například v týdeníku Economist článek s názvem Proč jíst hmyz má smysl? A FAO, Organizace spojených národů pro výživu a zemědělství, se tím zabývali ještě dříve. Snímky a videa hollywoodských hvězd, jako je Nicole Kidman nebo Angelina Jolie, kde si pochutnávají na hmyzu, jsou také staré a známé. Ale jaké jsou ideologické základy a také materiály za tímto takzvaným vyprávěním? To nám poví ekonomka Ilaria Bifarini, která je i autorkou knihy Velký reset. L'entomofagia, che è la nuova alimentazione a base di insetti, fa parte a tutti gli effetti del progetto a guida Nazioni Unite Forum di Davos. Quindi rientra in questa creazione di un nuovo mondo e conseguentemente di un nuovo uomo, un uomo che viene degradato. Takže Ilaria Bifarini říká, že entomofágie, což je nová strava založená na hmyzu, je ve všech směrech součástí projektu vedeného fórem OSN v Davosu. Proto je součástí tohoto stvoření nového světa a následně i nového člověka. Člověk, který je degradován podle současné
ideologie, která je extrémně nihilistická a antihumanistická a protidruhová. Ve skutečnosti je člověk považován za zvíře na stejné úrovni jako ostatní tvorové na zemi a téměř s nenávistí k jeho výsadnímu postavení v přírodě. Místo toho chce vnutit tuto změnu tempa v historii a zoologii. Proto je člověk jako ostatní zvířata zcela opomíjen a to i křesťanský princip, podle kterého má člověk na zemi také roli svědomí a vůle, ale je považován pouze za znečišťující zvíře. Takže má nastat změna jídelníčku a postarat se, aby tento druhový skok nastal, tedy na hmyzožravého člověka. Již nějakou dobu existuje celá řada dokumentů, které mají změnit veřejné mínění a vkus západního člověka ve všech ohledech. Ocítáme se v kontextu myšlenkového proudu, jehož opěrným bodem je antidruhová ideologie a proto jej můžeme nazvat ideologickým environmentalismem, který zakořenil na západě a zahrnuje silně nihilistickou, antihumanistickou a sebedestruktivní složku, k čemuž najdeme již v roce 2013 propracovaný dokument vydaný FAO agenturou OSN, který se přesně jmenuje Jedlý hmyz, ve kterém je kladen velký důraz na to, že je třeba překonat vnímání zeměpisné šířky a znechucení, které obyvatelé západu mají vůči konzumaci hmyzu. Siamo nell'ambito di una corrente di pensiero che come fulcro ha appunto, come dicevo, l'antispecismo e che possiamo chiamare ambientalismo ideologico che si è radicato in Occidente e comprende una componente fortemente nichilista, antiumanista e autodistruttiva. Ve skutečnosti je tento typ stravy nazývaný entomofágie ve světě rozšířený, ale jak nám tyto studie ukazují, tak v jiných částech světa jsou to jasně většinou rozvojové země, kde je ekonomická a dokonce i zdravotní úroveň rozhodně nižší než na západě, ale bere se za vzor. Takže vědci FAO si hodně lámou hlavu, jsou velmi oddáni tomuto aspektu, jak překonat znechucení západu, tedy přimět západního člověka překonat tuto poslední bariéru. A pak najdeme stejný princip také v dokumentu Rockefellerovy nadace z roku 2020 s názvem Reset the Table. Takže v tomto velkém resetovacím plánu je nutné tedy resetovat stůl nebo resetovat výživu lidských bytostí. A je to právě proto, aby vytvořili toho nového člověka, který je součástí nového světa, o kterého celá neoprogresivní, mizantropická a neomaltuziánská elita dlouho usiluje, protože jsme dospěli k maltuziánskému ekologismu. Takže lidská bytost představuje zvěř. Jak řekl také bývalý ministr ekologické transformace Cingolani, říká, a že jako znečišťovatel poškozuje ekosystém. Takže ve skutečnosti by podle odhadů citovaných samotným Cingolanim
měla být lidská populace snížena na polovinu. A jak entomofágie, tak velkovýroba hmyzu byly převzaty a jasně inzerovány na stránkách Davos Forum, kde je dán velký prostor nadnárodní společnosti, která je lídrem v nově vznikajícím sektoru a která bude velmi vzkvétat, nebo se očekává, že to tak bude. No a jaký je celý smysl jejich propagandy? Vzhledem k tomu, že velkovýroba hmyzu je snadno reprodukovatelná a umožňuje nespracované množství produktů a na rozdíl od zvířecího masa a zemědělství jako takového je chov hmyzu zajištěn prostřednictvím velmi sofistikovaných a vyspělých systémů umělé inteligence, které neznečišťuje, nevypouští nechvalně známé emise CO2. Takže se ukazuje jako potravina, vysoce udržitelná, ekologicky šetrná strava v této nové ideologii, která je ve skutečnosti sebezničující a která nenávidí sama sebe, skutečně prostoupená tímto odsouzením za údajnou vinu k odčinění ze strany západního člověka. Je to tedy, jako by se prostřednictvím změny stravy, která není ničím jiným než důsledkem daleko sáhlejšího procesu změny, chtělo vytvořit nového a odlišného člověka. I konstrukčně jiného, protože, jak někdo řekl, jsme to, co jíme, ale pak už také nejsme to, co už nejíme. A proto přemýšlejme i o úpravách, které by tento typ stravy mohl na naše tělo přinést, nebo do našeho těla přinést a do naší biologické struktury. A v neposlední řadě je třeba vzít v úvahu, že jak ukazují provedené vědecké studie, existují studie, o kterých informoval samotný vědecký časopis Focus. Hmyz obsahuje antinutriční látky, jako je chitin in primis, které mohou být pro člověka nebezpečné. Uvidíme tedy, jak tuto novou stravu přijme populace. Obvyklá propagandistická mašinérie již pracuje. Vidíme influencery, jako jsou velké hollywoodské hvězdy, například Nicole Kidman, nebo dokonce bývalá pilotka italského vojenského letectva a od roku 2009 astronautka Evropské kosmické agentury Samantha Cristoforetti, která spustila tuto reklamu na hmyzí potraviny z vesmíru, kde jí tyhle tyčinky a vykládá celý exkurs o populacích zbytku světa, které praktikují entomofágii. Uvidíme, jak takový požadavek může přijmout například populace, jako je ta italská, která je tak svázaná s gastronomickou kulinářskou tradicí, která je identifikační součástí naší kultury, naší vlastní identity jako země. No a jakou roli v tom hraje Světové ekonomické fórum a další významné mezinárodní organizace? Ilaria Bifarini říká, že existuje report, zpráva, kterou věnují této nadnárodní společnosti, o které již mluvila, která se zabývá produkcí hmyzu ve velkém měřítku. Lídr v tomto odvětví. Je to právě onen dokument, jmenuje se Proč si hmyz zaslouží důležitou roli v naší stravě. Je tedy jasné, že vzhledem k tomu, že Světové ekonomické fórum
je s nimi přímo spojeno, přímo propojeno s FAO, s Rockefellerovou nadací, která také pracuje v souladu s jejím výzkumem. Nacházíme celou směs zájmů a tlaků, které směřují ke stejnému cíli. Kromě toho bylo Světové ekonomické fórum vytvořeno právě proto, aby spojilo podnikatele, velké nadnárodní společnosti s vládní mocí a skutečně realizovalo toto partnerství mezi veřejným a soukromým sektorem podle toho, co je nový koncept kapitalismu přejmenovaný Klausem Schwabem jako je kapitalismus stakeholderů. A proto jsme ve skutečnosti v nové korporatokracii. Je tedy zřejmé, že vzhledem k velkému dopadu a váze, kterou má při řízení setkání mezi zastupiteli soukromého a veřejného sektoru, hraje klíčovou roli. Viděli jsme také přítomnost Klause Schwaba na B20, tedy přípravné schůzce, která bezprostředně předcházela G20 hlav států, ale tam, kde se pak skutečně rozhoduje o pokynech, se jim říká doporučení, tedy jaká bude orientace, která bude poté přijata vládami a státy. Anche con la presenza di Klaus Schwab al B20, ossia l'incontro preparatorio subito e precedente il G20 dei capi di Stato, ma dove vengono decise poi di fatto le linee guida, chiamano le raccomandazioni, ossia quello che sarà l'orientamento che poi verrà adottato dai governi e dagli stati. Tak zde jste mohli slyšet ekonomku a autorku knihy Velký reset. Jmenuje se Ilaria Bifarini a zde máte další pohled a prostudovanou práci. No a příště se zase podíváme na dalšího odborníka, jaký má pohled na toto téma a jaké má podklady a informace. Takže si potom to dáme písničku a po písničce se podíváme na další informace a zprávy ze světa Naruby. Za fráze a ztrátu identity přičítat vlastní povaze, neplácat prázdná slova a poklonit se vítězům, i když tě naučili klanět se pouze penězům. Neplácat prázdná slova a poklonit se vítězům, i když tě naučili klánět se pouze penězům. Vyrábět pořád více, pak třetina se vyhodí. Když se už staré nehodí, a poté přes charity odlehčit svému svědomí ve jménu humanity, ztrácíme vlastní vědomí, a poté přes charity odlehčit svému svědomí. Zaklínadel na
informací. Ve světě křivých zrcadel se pravda snadno vytrácí. Chtějí jen prosperitu, o které nemáš tušení, a novou totalitu kontrolou tvého myšlení. Chtějí jen prosperitu, o které nemáš tušení, a novou totalitu kontrolou tvého myšlení. Zástupy odsouzených, co scházejí se potají, přes všechny výtky katům jim stejný osud chystají. Výplody fantazie a nekonečná proroctví, a místo budoucnosti nás čeká nové otroctví. Výplody fantazie a nekonečná proroctví, a místo budoucnosti nás čeká nové otroctví. No a máme tady opravdu něco z toho světa na ruby. Já vám tady pustím převzatý pořad z YouTube Milana Uhríka, jak už víte, slovenský europoslanec za republiku, a je to jeho projev z Bruselu, kde se mluvilo o istanbulském dohovoru, istanbulské smlouvě. V tomto krátkém převzatém pořadu vystoupí také Lucia Duriš Nikolsonová, ta mluví slovensky, a po ní bude mluvit za Fidesz Baláš Hidvégi. A zde vám to řeknu, protože tento maďarský europoslanec bude mluvit anglicky. Takže říká, realitou je, že istanbulský dohovor, tedy smlouva, jako mezinárodní smlouva neskutečně selhala. Selhala, protože víc než půl tuctu států ji odmítlo ratifikovat. Přesně kvůli její radikálně ideologickému obsahu. A i přesto Evropský parlament a další odmítají přijmout suverénní rozhodnutí těchto členských států. A co je neuvěřitelné, teď chtějí tuto smlouvu protlačit nepochopitelně a na sílu do přístupového procesu EU. To je nepřijatelné. Evropská unie nemůže rozbít rozhodnutí proti zjevné vůli vlastních členů. Takže toto bylo z překladu ze slovenštiny pod videem nebo ve videu Milana Uhríka a bylo to publikováno na jeho YouTubeovém profilu dnes, 15.2.2023. Národná rada Slovenskej republiky odmietla pristúpenie k istanbulskému dohovoru obsahujúcemu gender ideológiu 25. februára 2020. Teraz chcete, aby Európska únia pristúpila k tomuto dohovoru ako celok a že vlastne takéto uznesenie národných parlamentov slovenskej vlády neznamená nič, že to tu nikoho nezaujíma. Viete, každý normálny človek samozrejme je proti násiliu na ženách, ale samozrejme každý normálny človek takisto odmieta prepašovávanie gender ideológie, aká je v tomto dokumente. My sme vstupovali do Európskej únie na to, aby sme mohli slobodne obchodovať a slobodne cestovať. Nie na to, aby nám Brusel alebo Štrasburg určoval, že neexistuje mama alebo otec, ale existuje rodič jedna alebo dva a že to isté dieťa môžu porodiť oficiálne dve ženy alebo dokonca dvaja chlapi. Viete, ja sa tu niekedy cítim ako v bláznici. A predsa máme ešte stále krajiny, ktoré sa boja definície rodu a rodovod podmieneného násilia. Dokonca tu máme europoslancov zo Slovenska, ktorí strašia gender ideológiou. V krajinách, ktoré odmietli istanbulský dohovor, zastal čas. Proti takémuto spiatočníctvu sa Európska únia musí postaviť. The reality is that the Istanbul Convention as an international agreement
has spectacularly failed. It has failed because more than half a dozen of member states reject its ratification exactly because of its radical ideological content. And still, the European Parliament and others fail to accept the sovereign decision of these member states. And unbelievably, they now want to force the convention on them by pushing the EU's accession above their heads. That is unacceptable. The European Union cannot make decisions against the explicit will of several of its own member states. Istanbulský dohovor určite má svoje pozitíva, ale nemôže byť jediným svätým grálom a dokumentom, ktorý hovorí o boji proti násiliu na ženách. To sa dá dosiahnuť aj inými, normálnejšími spôsobmi. Ani malé děcko se nespálí dvakrát o stejná kamna. A my přesto stále dokola budeme chodit k té samé urně, své hlasy vkládat s důvěrou a vírou v lepší budoucnost. Opravdu všichni věří, že zvolení páni budou pracovat náš prospěch? Já už věřit dávno přestalo. Vládnou slepým, strach posiluje moc. Budu se z dálky dívat a pravdou žitu snídat. Spousta lidí dřepí, stříhají metr den a noc. Bohatí jen hrabou, pod rouškou ochranou. Tahle doba kráčí, komu se hodí tahle tma. Budu se dokola ptát, jak si odpověď znám. Tak málo lidem stačí, dostanou vakcínu a pas. Tak po zádech se plácej a státní dluhy splácej. A budem nepoučeni z vlastních chyb. Slavná globalizace rodí nový zrádce. Lidstvo přijde na buben. Zapomeneme vlastně žít a místo hesla hrnaně dál platíme daně. Za tlustí odříznutí od lidí svoje pykle střádaj, ovládnutí stáda, za pomocí persekucí zatouzdí, ke kavci hnízdí, a je jich pravdoláska, ve švech jim praská. Zatouzdí, odříznutí od lidí, svoje pykle střádaj, ovládnutí stáda, za pomoci persekucí zatouzdí, krkavci hnízdí, a jejich pravdoláska, ve švech jim praská, zatouzdí. No a jako další věc ze světa na ruby bych opravdu teda definovala dnešní nebo tento roční festival San Remo. Já už jsem o něm začala mluvit, protože opravdu ještě před tím začátkem to byl jeden skandál za druhým, jak se vyjadřovali jistí pseudospěváci. Prakticky to byla
taková, dá se říct, masírka na gender fluid a tak dále. Jakoby nám nestačily brouci, když to tak řeknu, to je další věc, která rezonuje denodenně, všude skákají reklamy, no úplně neskutečný. Takže jenom v krátkosti to zrekapituluju. Všichni tento festival italské písně znáte, já jsem ho osobně milovala v 80. 90. letech, ale už od roku 2000 to vidím, že je to vyloženě politická masírka, no a teď ještě do toho, samozřejmě progresivistická, no a teď ještě do toho vlastně ten gender, to je úplně neskutečný, takže vlastně tenhlekrát to začalo 7. února, a když teda pominu takové ty různé řeči, které vůbec neměly co společného s festivalem italské písně, zbytečná nějaká si propaganda progresivismu, tak potom se nám tam objevila bohatá influencerka Chiara Ferragni, která měla na sobě robu, kde měla na sobě prakticky namalované nahé tělo svoje, jako kdyby influencer, který by měl, nebo což ona jako je její jakoby práce, že prý ovlivňuje teda módní trendy, no tak samozřejmě čekala bych něco lepšího, ale bylo to vyloženě nevkusné, hnusné a ostudné. No a pak tam máme právě toho jakéhosi zpěváka Blanco a tento 20-letý fracek, že ho tak nazvu, uprostřed vystoupení rozkopal veškerou květinovou výzdobu, zničil vlastně všechny ty různé truhlíky, květináče, popadl to do ruky, začal to různě kopat, vyhazovat, no prostě úplně šílený, jako jak nějaký delírium. No a prej to bylo kvůli tomu, že neslyšel ve sluchátkách zpětnou vazbu, takže spíš teda, než aby mu ten moderátor zatleskal a řekl teda, že může ještě si zaspívat jakoby později, tak ho měl vykázat z toho pódia, i když teda musím říct, že z pódia se ozvalo i nesouhlasné pískání. No a nechyběla nám tam na tom festivalu Hamby ve třetí večer s moderátorem Amadeusem Paula Egonu, která prohlásila, že je černá imigrantka a žena sexuálně fluida, tedy další gender fluid. Jo? Toto je volejbalistka a milionářka díky možnostem, co dostala v Itálii, kde se narodila nigerijským imigrantům, neustále pomlouvá Itálii jako rasistickou a tak dále, evidentně nevyrovnaná osoba. A to i ve více směrech, jak vidno. Takže to byl další kousek festivalu nenormálností, slušně řečeno. No a samozřejmě mimo další různé estrády, které se nedaly poslouchat, bylo tam teda několik zpěváků z klasické italské scény již v pokročilém věku, tak Sanremo překročilo samozřejmě hranici slušnosti, když se na scéně objevil gender fluid zvaný Rosa Chemical. To je ten, co ještě právě před začátkem festivalu prohlásil, že vnese do Sanrema sex, polygamní lásku a porno na OnlyFans. No, takže z mého hlediska odporný, nedal se poslouchat, při své exhibici předstíral sex se sluníčkářským Fedézem, mimo jiné, to je manžel vlastně té influencerky Chiara Ferragni, kterého pak ještě dokonce líbal jako úplně, no, ta manželka toho Fedéze, ta se s tím teda jako nevzala to úplně jako dobře, tak dostal vynadáno, no nicméně Rosa Chemical zpíval, jak miluje perverznosti na festivalu, který právě sledují miliony rodin s dětmi v
fakt hnus. Bohužel ta sledovanost tohoto festivalu je fakt obrovská, opravdu hodně velká. Děti, rodiny dívají se na to. Jako zahraniční host tam byla skupina Depeche Mode, která tam byla úplně nejlepší ze všech. A nevím teda, jako, co si asi mohli říkat po tom, co tam viděli. Bohužel v zahraničí tento festival má jméno serióznosti, takže nevím, jestli to tak jako já třeba mnozí další potom i nepřehodnotili. No bohužel, takže toto nám dávají doslova sežrat genderismus a brouky. Doslovná rivalita mocenských skoro vlád. Duše tu každodenně svazáci prodají, senáře natěšeně na obdiv dávají. Prostý mým duchem zdá se, kdo sdílí obavu, držet se má. Nedělejte z nás vody a chlastejte si rum. Místo, aby se chtělo lid jednotit a tmelit, oko až zaslzelo z vašich hereckých jelit. Budu se opakovat a snad Bůh dovolí, hlavně se napakovat, kážou před kostely, k čemu jsou instituce a řády hrdinům, když tyhle revoluce patří jen zlosinům. No a už jsme si tady dlouho nepovídali o nelegální migraci, takže si řekneme tak jako vždycky z těch stránek italského ministerstva vnitra, jaká jsou čísla vylodění, tedy nelegální imigrace přes moře. Takže to číslo ke dnešnímu ránu 15.2.2023 je 6834. Minulý rok to bylo 4165 a předminulý rok, tedy v roce 2021, to bylo 2341. Je pravda, že ze začátku roku to bylo naprosto šílené, teď jsou ty čísla nebo ty přílivy menší, samozřejmě je zde nová vláda, takže postupně se nějakým způsobem aplikují restrikce, takže
snad to bude dobré, i když je pravda, že i poslední dobou to počasí nebylo zrovna nakloněno těm, kteří se chtěli sem dostat do Itálie teda a tím pádem i teda do Evropy přes moře. V lednu jich připlulo 4963 a tento měsíc 1871, což je velký rozdíl. Máme tady mapu, kde je přítomnost těchto migrantů zobrazená v procentech, tak nejvíce je 11% v Lombardii a 10% v Emilia-Romagna. Pak je tam samozřejmě další velký výskyt, což je teda 9% Sicílie, Lazio, Piemont, pak 7% Kampánie, máme tady i Toskánsko, 6% Veneto a potom jsou další 5% například Apulie, Kalábrie a pak už je to zase menší Friuli, Venecia, Giulia, 4% a tak dále. Jen tak pro zajímavost například Sardinie 1%. Ty horské oblasti mají většinou 2%, tady vidím, to jsou 4 regiony a Valle d'Aosta 0,1, to je úplně mrňavonký tam. No a těch, kterých je nejvíc, je teda z pobřeží Slonoviny 1032, z Pákistánu 967, z Guineji 912, Egypta 430, Tunisko 373, Sýrie 338, Afghánistán 336, Bangladeš 253, Eritrea 236, Kamerun 225 a 1732 je zbytek do toho celku a je to tvořeno různými národnostmi. Jak už jsem řekla, tak tady v Itálii naštěstí je nějaká ta naděje, protože se zvyšují počty policistů, hlídek na nádražích a na místech, kde byly opravdu lidi často napadány, kde bylo nebezpečí. A takže můžeme říct, že se opravdu začalo něco konkrétního dělat. A to i v jiných fázích, i v jiných odvětvích. Takže je tady trošku, bych řekla, nakonec i lepší situace, co se týče politiky, než nyní v České republice. V životě bych si nemyslela, že toto řeknu. Zdálo se mi, že přece jenom jsme umírněnější v té Itálii. To je dlouhodobá věc, ty různé i skandály a všechno možné, co se zde dělo, to se nedá ani jakoby vyprávět z celkového hlediska, protože je to vždycky vše spjaté hodně s vnitřní politikou a opravdu to je potřeba se tomu věnovat. Oni tomu nerozumí ani sami Italové, kteří se tomu nevěnují a jenom sledují prostě tu hrůzu. No ale jak říkám, tak zde světla naděje. Lega, Salviniho Lega, ta velice dobře si stojí, roste celkem velkým tempem. V Lombardii a v Láciu byly krajské volby, volali se tam hejtmani a krajská vláda, takže tam středopravice jednoznačně vyhrála. Progresivisté odtamtud museli zmizet, takže Lombardie ta se konfirmovala, nebo tam zůstal hejtman ligy a v Láciu byl dosazen další středopravicový politik, takže úspěch, musíme říct, že teda je to opravdu zde nadějné. Na zastávce postávám a sleduju ten děj. Z
procitnutí dostává mě cizinecký rej. Autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma cítit má? Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaret pár. Kousek vedle je hněčí, koni kebaby stá. Černoch mě pak za rohem slevu vnucuje. V bordelu, kde Aziatka Katě stahuje, říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jak pro tebe ubránit neuměl. Moji drazí přátelé, zvědavě se ptám, kolik barev na těle ještě nepotkám, kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. No a ještě jednu informaci z Evropské unie. Dnes 15.2.2023 publikoval Tomio Okamura na svém facebookovém profilu tuto informaci. Evropská unie za pomoci vládních českých politiků definitivně schválila zákaz aut na benzín a naftu do roku 2035. Europoslanci SPD hlasovali proti. Brutálně to zdraží automobily, které budou jen pro nejbohatší. Navíc nejsou dostatečné kapacity na nabíjení elektromobilů. Tato auta nelze při haváriích prakticky uhasit. Mají krátký dojezd a velmi dlouho se musí nabíjet. Šílené. Zastavme šílenství, zastavme Brusel. Evropský parlament definitivně schválil dohodu s členskými státy Evropské unie o nové normě o nulových emisích. Ta počítá s tím, že od roku 2035 má být v členských zemích prakticky nemožné pořídit si nový automobil na benzín či naftu. EU chce mít v rámci boje proti CO2 do roku 2035 nová auta zcela bez emisí uhlíkových plynů. Vše se to děje v rámci Green Dealu, který schválil tehdejší premiér Babiš a podporuje ho i premiér Fiala. Pro schválení zákazu v europarlamentu hlasovali Luděk Niedermayer, TOP 09, Markéta Gregorová, Piráti, Marcel Kolaja, Piráti, Mikuláš Peksa, Piráti.
Nech se jen noc a den země obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát v osnovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst a vzruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát stráví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.